pripravil o zub v tréningu, ale z toho si Gábor nič nerobí a pokračuje ďalej. Tým Tursing pod trenérem Ruskovem Domingosem má na svém kontě 11 zápasů, 6 vítězství, 2 KO, 1 remíza a 4 porážky. Šampion OFC a také šampion Francie v judu. Za Francii, modrém rohu, Mohamed Sayyar! Červený roh, 25 let, 175 cm, 4,80 kg na váze, Octagon Fighting Academy a Spartacus Fight Gym. Ilja Škondrič a Attila Vek jako trenéři. 15 zápasů, 13 vítězství, 8 KO a 2 porážky. Šampion Octagon výzvy za Slovensko v červeném rohu. Gábor Beast Mode! Bolanos! 3x5 minút, pravidla poznáte, tak bojujte fair. Ak poviem stop, znamená to stop. Ak vás vyzvem aktivite, buďte aktívni. Ak chcete, tak sa pozdravte. Tak jdeme na to. Rozhodně je zápas, na který se čekalo. A od začátku slyšíme ten skandovaný potlesk. Gábor přijímá aktivitu a chce tlačit. Ale musí samozřejmě opatrně, protože je jasné, že Sayyar může mít taktiku, že půjde na zem. Přesně tak. Takže s velkou rozvahou, opatrně. Oh, dobrá zadní Sayyar. To je jeho největší zbraň, čeká si v kontru na zadní. Ano, a výborný pohyb, jako je vidět, fakt se s ladnosťou pohybuje po tom oktagoně. Gábor se čtyřikrát musel smířit s tím, že se mu vyměnil soupeř. Začalo se se Švédem, pak jiný Švéd, pozor, znovu to a zadní, Gábor jde na zem a Sayyar si tam bere sebou. Přečit, tentokrát to Gábor ustal. Minutka do konce prvního kola. Velmi pekne teraz zakontroloval Gábor. Se tak zbavil se Sayyara, dívá se na rozhodčího. Gábor trošku krvácí. Dobrý round kick. Gábor se rychle odvalil po zemi, ale znovu zbytečný kop. To asi není úplně to, co chce dělat. A z Gáborovou nose seriózně kvapka krev. A Sayyar dává další tvrdé údery. A další tvrdá pravá. Gáborovi teče krev, mluví na rozhodčího, ale to by teď určitě dělat neměl. Jano Hudák. A nechcem nějaké hororové scénáře vykreslovat, ale nevyzerá to dobré. Poslední 25 vteřin. Na tie kopy by si mal Gábor trošku dávať pozor, pretože číta to celkom dobre Sayyar, zachytáva mu to. A veľmi tvrdými rukami kontruje Gáborové útoky. Dobré koleno od Gábora. Sayyar sa usmieva. Videli, že i Sayyar má schovanou ve svém arzenálu, že to je jeho vlastne největší zbraň. Počkať si na první úder a jít do kontru s tvrdou pravou. Ale zajímá mě, kde přišla chvíle, kdy Sayyar trefil Gábora na koře nosu. Myslím, že to bylo po těchto kladivových úderoch. Tady levá, která štrejchla rameno. Tohle už je chvíle, kdy už byl Gábor lehce otevřen. Trošku breakdanceu. A tu už vidíme, jako Gábor teče, takže někde v těchto momentech se to udělalo. Teraz by Gábor naozaj potřeboval tu podporu divácku. Stále ještě 4 minuty, tvrdé koleno. Sayyar ho cítil, proto chce na zem a bohužel tam Gábora bere. Ale má tam gilotinu, nicméně tohle na Sayyara platit nebude. Nebude, nebude, lebo to Gábor držel aj cez ruku.
Diváci měli pocit, že to tam je dobře chycené, ale pozor, teď je sáh na Gáborovi, má ho dobře zakleklého, Gábor zkouší dostat pravou ruku pod něj a trošku je převalit. A viděli jsme v předcházejícím kole, ako silný v této pozici sáh je. Hodí jde na žebra, ale Gábor se zkouší postavit, znovu má Sajá v zádech, radši se protočil zpátky a Sajach je ulečený na něm, tvrdý loket. Další tvrdé kladivo. A teraz to robí dobré Gábor, musí se snažit Sajacha mať čo najbližšie k sebe, aby mu znemožňoval údery. Sajach mu šahá samozřejmě na ten nos co nejvíc. Krátký příklad, další rána. Gábor zkouší se vytočit pryč a je konec. Ještě ne. Co to je? Pozice s vystretými prstami mám ísť na Gáborové oči jako z pozície Sajaha. Ale tak může se to stať. Každopádně protestoval. Viděli jsme tam prsty v očích, což je podle nových pravidel faul. A teda toto můžeme očekávat, že bude chtít ukončit ten zápas, protože toto už je, myslím, třetí krát, co tu katmeni opravují Borárošovi. Prstník záležitosti, ale ty prsty do očí jsou samozřejmě extrémně nepříjemné. Znovu Gábor hodně kope. On samozřejmě má brutální ten round kick i low kick. A Sajach ponořil se po dalším takedownu a úplně jednoduše bere Gábora na zem. A znovu do side kontrolu. Tak tam, kde je velmi silný, jak už ukázal v předcházejících situacích. Gábor se rozhodně nezdává. A Gábor kontroluje lakťami zo spodu. Krev mu teče do očí, což je hodně nepříjemné. Teď se dokázal na malou chvíli, ale podívejte, jak Sajach krásně na něm rajduje. Nicméně Gábor tam měl prostor pro dva krátké lokty. Vidíme, jak Sajach. To je. Tak teď už tomu nerozumím, co dělá Jan Hudák, protože nepatří se to ani fanoušikům. Ne, tohle si myslím, že prostě patří k MMA. A fanoušci tleskají francouzskému borci. Samozřejmě není to otázka Gábora. Je to rozhodčí, který rozhoduje o tom, jakým způsobem se bude ten zápas ubírat. A je to konec. Mohamed Sajach vítězí, poráží Gábora Borároše. A dokazuje to, co jsme o něm tvrdili, že to je prostě borec, který je velmi, velmi silný. Který byť ten zápas dal na poslední chvíli, tak je prostě víc než nebezpečný. Radosť Sajahovho týmu. V tomto utkání vítězí ve druhém kole Mohamed Sajach!